co? Já pořád nevím, co tím chci říct. Já to nevím. Ale co lidi mě těší. Vyjdeme ve snech. No? A vyjdeme třeba i tam, kde bych neměl. Třeba jdu v tramvaj, ale na mě si stoupne člověk. A já bych se suma nikde viděl. Vyděsím se k smrti. Potom zjistím, že vůbec neznám. Je to šílený. Já vím, ale... Ta bouračka byla jedním z nejhorších zážitků tvýho života. A neříkej, že to tak není. To ale není ti.